Ahoj, já jsem Lucka Zavidilová. Učím v taneční škole Indance děti od 3 let až po dospělé. Jsem členkou souboru Pop Ballet a také se starám o kostýmy z naší celé taneční školy Indance. Když tančím, tak se ve mně dějou úplně nepopsatelné věci. Dá se vytančit ze špatných situací a nebo si taky vybít přebytek dobré nálady. Kromě tance mě také baví fire show, light show, závisná akrobacie, taky mám moc ráda čtení nebo učení se cizím jazykům. Ráda se také věnuju ekologii a environmentální výchově, kterou i přednáším na základních a středních školách, nebo taky plavání, to jsem taky učila. A samozřejmě, jak vidíte, jsme v kostýmérně, takže mě baví tvorba a starání se o kostýmy naší školy Indance. Je neuvěřitelně krásné vidět mé tanečníky růst, jak tanečně, tak osobnostně, a hlavně jsou moji tanečníci mojí největší inspirací. Ve svém životě si nejvíc vážím svého přítele, své rodiny a i své druhé rodiny, kterou mám v Indance, a vlastně všech přátel, které okolo sebe mám. Mějte se krásně a vidíme se na lekci!